Stálá expozice Muchova díla v galerii GOAB jasně ukazuje, jak silně byl ovlivněn díly starých realistických mistrů. V jeho tvorbě se totiž odráží historie českého národa, láska k přírodě a také obdiv ke kráse ženského těla. Ne nadarmo o něm Max Švabinský řekl: on nikdy nepřestal být básníkem ženy. Málo kdo také ví, že Muchovy začátky rozhodně nebyly umělecké, ale tak říkajíc komerční. Tady právě jsme si vybrali z té části, která má reprezentovat tu jeho práci na zakázku, která vlastně díky ní se vlastně stala paradoxně slavným. Tak je koncipovaná celá tato výstava, kde se snažíme ukázat, že ty známé díla, které všichni opěvují a obdivují, tak to vlastně byla čistá zakázka a vlastně grafika, i když pojatá jinak, proto se stal tolik slavným. Protože to byly plakáty, které visely po ulici a nebylo to vlastně nic do galerie. Osudovým se pro Alfonse Muchu a jeho tvorbu stalo setkání s divadelní herečkou Sarah Bernard. Myslím si, že díky ní vlastně, díky podpoře a první vlastně jakoby zakázce na její představení se stal slavným, protože začal dělat úplně jiný formát plakátu, jeho využití těch secesních prvků jako tak moc dekorativnosti, tak to se do té doby ještě neobjevilo. Vedle plakátové tvorby se Mucha věnoval secesním prvkům v širším slova smyslu a vytvořil i jakousi učebnici. Dokument dekorativ, což je vlastně soubor věcí, v podstatě to mělo být jako učebnice, jak secesy vlastně aplikovat na užité vlastně věci, co se týče přesně vidliček a příborníků a jak vlastně to využít v domácnosti. Někdy se také říká, že Mucha toho vytvořil tolik, že na svou tvorbu nemohl být sám, podobně jako třeba Leonardo da Vinci. Já bych věřila, že to dělal sám, protože co taky o něm známo, tak opravdu ta produktivnost jeho byla neuvěřitelná. Muchova expozice v galerii GOAB na Staroměstském náměstí je přístupná každý den od 10 do 20 hodin.